My jsme chtěli navýšit důchody. 600 korun jsme chtěli dát důchodcům v prosinci a oni nám to zablokovali. Ano, takže my chceme dát důchodcům větší peníze. Oni nám to blokují. To si přijme dopady na život našich občanů. Pane předsedo, nemusíte tady na nás křičet. Dobře, na život našich občanů mají přímý dopad a jejich návrhy jsou jenom proto, aby jsme nemohli ve sněmovně pracovat. Ministr Šlechtová tedy neodvedla dobrou práci tou novelou zákona o veřejných zakázkách. Ale to je velice komplikovaný zákon, kde je dopad Evropské unie, která právě ta Evropská unie se chová málo transparentně. Takže já bych se rád vyjádřil k tým jiným zákonům, který máme za sebou a který mi vadí. Takže a to je v podobě, ten, jak, promiňte, můžu to mi, teda říct. Nemůžete mi vy odpovědět na otázku? Otázka, můžete se nesmát, pane? Proti korupčním záležitostem. Promiňte, že mám největší firmu tady a zaměstnávám 35 tisíc lidí a platím nejvíc daní a odvádím 3 miliardy do roku. Promiňte, pane místopředsedo, jste ochoten také si to sám kontrolujete. A to je jediný jeho program. To je jediný jeho program. Proto jsem se v úvodu ptal na anti-Babiš, anti-Kalousek. Ale já jen reaguju na ty jeho lži. Bavíme se o protikorupčních opatření. O tom, že a to mám poslouchat ty lži? Orel Muchnela? Což, a proč zvete teda mouchy do vašeho pořadu? Protože je to zástupce lidu. Zástupce lidu. Toto je zástupce lidu, tak to je fakt na tom špatně. Toto je nejskorumpovanější produkt po revoluce, který lže a který tady nakrad miliardy za 20 let. A můžete, jo, ne, občané, nech si přečtou tuhle knížku od Nadačního fondu proti korupce. Za 20 let to jsou všechno jeho levárny. A toto je reprezentant lidu, no to jste urazil všechny lidi. Všechny občany České republiky jste urazil. On se dostal do poslanecké sněmovně v žádných demokratických volbách. Zatím ještě v České republice jsou. Ne, on se dostal, protože si vzal pana Schwarzenberga jako koně dopředu, aby mu nahnal ty hlasy. No, počkejte, ale vy jste také v čele nějakého hnutí a ano, možná se k tomu... To hnutí vzniklo z vůle našich občanů. Možná se k tomu dostaneme, jací lidé... On je 20 let v politice. Se dostali do funkcí... Promiňte, můžete vteřinu. Dostali do funkcí díky vám jako tažnému koni hnutí. Ano. No. Ale penále za porušení rozpočtové kázně, to nejsou daně, sám sobě odpouští. No, to je finanční správa, kdyby on nebyl ministrem financí, tak myslíte, že by penále Agrofertu nebylo ve výši 1,5 miliardy? Ale prosím, jaké penále Agrofert, jeden z největších plátců daní, o čem to mluvíte? Samozřejmě, že kdyby nebyl... Proč tady diskutujeme nějaký Agrofert, tak se bavíme, já jsem myslel, že se budeme bavit o rozpočtu. Samozřejmě, o tom, že máme největší růst, že snižují zadlužení této země, že si půjčujeme peníze za minusové úroky, to by asi lidi měli slyšet, že se nám daří, že celá země staví. Co se tady bavíme o nějakém Agrofertu. Promiňte, to se bavíme o rozpočtu, protože penále za porušení rozpočtové kázně jsou příjmem státního rozpočtu. Takže se bavíme. A to nemá s Agrofertem nic společného. Jestliže někdo odpustí penále za porušení rozpočtové kázně, tak ty peníze do rozpočtu nepřijdou. A jestli to odpustí sám sobě, tak je to přinejmenší podivné. Pane redaktore, pokud máme někteří podvádí, jak řekl pan ministr, ne, jebo, vy jste tady podváděli 20 let. Že někteří podvádí, jak řekl pan... A proto jsem já tady, že někteří, jsem synem na futbale na že někteří podvádí, jak řekl pan ministr, to je bohužel pravda. Že ovšem nejvíc podvádí současný ministr financí je bohužel také smutná pravda. No to je zase, no. Největší zloděj tady vykládá, největší korupčník. Vůbec nechápu, proč tady sedí, ale vy jste ho pozval. Jako. Protože je to volený zástupce lidu, stejně jako vy, pane. Zástupce lidu, tak jako mě je líto těch lidí, který on zastupuje. Ale elektronické se trže, to je další jeho lež. Budu rád, když účtenka, která nemá data, zasahoval a říkal, že budu vědět, kolik piv vypijeme. Budu rád, když přijdete. Samé lži. Budu rád, když v dohledné době přijdete jenom k elektronické evidenci tržeb. No ale zkuste mě pozvat, abych vám to vysvětlil, abychom se stále, protože já nebudu poslouchat jeho lži. Já vysvětlím. Nech přijde sám a já přijdu sám. Já rád vysvětlím ten Andrej Babiš. Já rád vysvětlím ten šmírovací tunel. A Miroslav Kalousek. Děkuji vám za vaši diskuzi. Není to tunel. Pravda, nic tam není vidět. Důvěra v justici, víra ve spravedlnost. Jak se mění?